Jen dámy a panové, vás vítám u našeho 36. partu na hru Batman Arkham Asylum. Minule jsme skončili tady tím ohňostrojem a máme za úkol se dostat na tu party, která se koná tady. Tady přesně se bude konat. Ale jak si můžete všimnout, tak máme možnost vylepšení. Takže co bychom si mohli vylepšit? Máme už skoro všechno. Co dělá toto? Dovoluje vybrat explozi výbušného gilu. To nepotřebuju. Zvukový benenergin... Blablabla. Tak to si dáme toto. OK. Hele, už máme všechny. Tak to je on, jo, tohleto. Zvukový naruší bezpečnostní obojky v blízkosti a naláká další nepřátele. OK. Tak jo, tak se na to vydáme. Já jsem sice slíbil, že jelikož teď tady máme takové prostranství nebo respektive možnost, že můžeme pozbírat ostatní trofeje, tak já jsem se rozhodl, že to nebudu dělat. Že už bych to chtěl tak nějak i dohrát a trošku se to tady musím opět naučit ovládat, tady zabít tohohle pána. On je nějaký blázen, nebo ne? Se mi to zdá. Můžeš ho prosím sejmout? Jo. Super. A blížíme se fakt, myslím, že skoro ke konci, že mi tam i někdo psal, jak už jsme daleko. Já musím doprava. Ježi, oh, já jsem holek. Jak jsme daleko, takže já myslím, že už asi brzo se budeme moct věnovat Batman Arkham City. Teda já... v to pevně doufám, že to rozjedu v nějaké rozumné kvalitě, abych to mohl natáčet, protože bych byl docela naštvaný, kdyby tu hru nemohl natáčet. Co je? Kdybych tu hru nemohl natáčet a tu hru bych si vlastně kupoval zbytečně, jo, takže a když jsem vám to, no tak, slíbil, že to budu natáčet, tak snad to i dodržím, budu v to pevně doufat. Nevím, jestli to dneska dohrajeme, já to ani nějak jako, abych se přiznal, nechci ještě dneska dohrát. Nebo takhle nejsem připravený na to, nemám nic připraveného na to, jak bych tu hru dokončil, jo, takže vůbec nevím, co nás tady čeká. Pánové, vy si mě asi nevšímáte tady, takže já vás takhle sejmu. Někdo mi tam psal, že jak jsme bojovali s Eevee, proč jsem nepoužíval ten rychlý boomerang, nevím. Ono, člověk, já už jsem to sice několikrát říkal a hodně lidí mi to i prostě i potvrdilo, že když člověk natáčí, tak neudělá některé věci, když je natáčí pak sám pro sebe, jo? Když je člověk sám pro sebe. Takže to je asi jediné, co k tomu můžu říct, že... já bych dělal některé věci rád, ale prostě když člověk natáčí, tak se nesoustředí jenom na tu hru, ale hlavně také na ten komentář a aby to mělo trošičku úroveň a aby to bylo aspoň trošku koukatelné. Takže to je asi důvod, proč jsem třeba nepoužíval ten boomer, že kvéčkem, já to umím používat, nebojte. Takže se vydáme sem. Uvidíme, co nás tady bude čekat. Co to je? Můžu zmátit? Jo, můžu. Tak jdeme na to. Tady bych mohl ale udělat i docela kombo, jestli se mi to teda povede. Bylo by to docela super, kdyby se mi povedlo udělat nějaké trošičku větší. Já myslím, že mám 30. Aha, tak to se mi nepovede, škoda. No tak, pánové. Můžeš ho... Já jsem chtěl udělat protiúder, tak to se asi nepovedne. Těch je tady hodně, já jsem ani jako, abych řekl pravdu, nečekal, že to, že po nich budu moc takhle zaútočit, jo. Je to určitě super teda, jako, to musím přiznat. Aspoň za to budeme mít i nějaké nějaké zkušenosti. Achievement. Party pooper. Wow. Tak jo, budeme dál.
že by tady už byl Joker. Návštěvní místnost. Tady už jsme ale byli, ne? Pokud si pamatuju, nebo ne? Halo? Tady nikdo není. Tady už jsme byli, pokud si pamatuju správně. Jo, tady jsme byli. Are you excited, Bats? I mean, we've been building up to this point all night. Don't tell me you've not been looking forward to it. I know I have. Surprise! Everyone always said I should be in television. You don't want to miss this, really. It'll be a blast. 7654321. Ten zvuk je opravdu nepříjemný na moje uši. Když mám sluchátka, tak já teď pomalu vůbec neslyším. Ale co se tady stalo? Máme zabránit Jokerovi, aby nezničil Gotham. Why didn't you stop Batman? Me? It was your plan, you goofy clown. I'm sending you back to the ventriloquist where you belong. You had to spoil everything, didn't you? Beating up Bane, feeding Scarecrow to Croc, slapping around Harley, my hobby, by the way, and ruining all my lovely Venom plans. It's over, Joker. Over? Why, my dear delusional Dark Knight, it hasn't even begun. Zajímavé. Takže to teprve všechno začne, tak tady se tady ukážeme, jak moc umíme hrát. Ou, pane. Jo, to byl chvat teď. Já se musím bavit těhle těch posluhovačů dřív, než se budu moc brhnout na tyto. Takže rychle. Vedle. Nice, takže už jenom ten jeden pán. Tak a pak se můžeme vrhnout na tamty. Tak naražte do zdi. Vedle. Takže co já si na vás vezmu? Toto asi. Čau. Jo, on bude házet, jo. Zajímavý. A bum, do zdi. Nice. Pane. Můžete umřít. To jsou ale ty, ne? Ono to vypadá jako ty, jako... Hele. Jak se jmenujou? Ty securityáci z... Odsaď mi to přijde teda. Tak, skočíme na druhého a budeme pokračovat v krasu jízdě. Bavíme se těle těch poskoků. Tak. Ou. Já nevím, po kom mám jít dřív. No ne, on už neschodí. Ne, neschodí, OK. No jen se maťte, jen maťte sami sebe. Wow. Takže teď se... To jsem nechtěl toto udělat. Já jsem to nestihl nastříkat, škoda. Au. Chytně ho, prosím. Tak ne. Tyjo, těch tady je, tyjo. Tak, pěkně. Chytně ho, takhle ho zmať. Tak ne. Vedle.
Ale už, aspoň, že už nemají moc života, takže už jenom těhle těch pár, co tady jsou, jo, teď mě chceš házet, jo, to víš, že jo. Takže já takhle ten nastříkám toto. Pojď do toho, pojď hezky. Nebude to bolet, neboj. Tak. Ale on už je skoro po něm. Chytni ho, hej, chytni ho, prosím. Můžeš ho chytnout? Ne, tak ne. A už je po něm, OK. Máme achievement. Mano a mano. Zajímavý názvy. Takže bavím se už jenom těhletěch. Tyjo, já se ale, já opravdu nechci tu hru dneska dohrát. Nevím proč, ale jak já jsem se říkal, jo, že nechci, že ještě nemám tam nic připraveného moc, co bych říkal. A většinou, au. Když chci, když nějakou hru dohraji, tak většinou si to snažím připravit něco o tom, co bych řekl na konci. Takové rozloučení, ale na dnešek opravdu nic nemám. Ano, nemusím. Hoď to po něm. Ne po mně toto, tak. Ty, ono mu to se ani moc neubírá. Au. Vedle. Hoď. Tady dám ještě druhý, takhle tak ne. Můžeš jít sem, prosím? Jo? Super. No, už je skoro dodělaný. Nice, takový kombo, wow. Nicely done, Bats. You deserve a prize. Your old pal, Commissioner Gordon. Say, he looks all run down. Let's pep him up. No! Batman! Get away! Here we go. We're gonna have some fun now, kiddies. You're trying to resist the change. That's not fair! Come on, give in! So, you wanna play hardball, Bats, do ya? Your call! Pickle, pickle! No! Oh, you're ruining my big night! Months of planning down the crapper! I just wanted to bring down your grim facade and for once let you see the world as I see it, giggling in a corner and bleeding. But you've denied me even that. I have nothing to live for. Staff at the mercy of the rampaging inmates. Just 10 minutes ago, we received this taped message. Greetings, Gotham! Joker here! Arkham is mine! So now unleash madness and toll onto the streets of Gotham. But first, direct your eyes to the rooftops and witness the final destruction of your dear Dark Knight. We've been circling the tower since the... Wait! There! Joker is making... Come on, special guest, Marie!
know you want to. Never. You wasted the antidote on yourself? Now that's funny! Hysterical! But you still spoil my fun, and for that, I'll paint Arkham with your blood. Ale to si necháme až na příště, uvidíme, jestli se nám povede porazit Jokera nebo ne. Já vám děkuji za pozornost, doufám, že se vám toto video aspoň trošku líbilo. A budu rád, když mi necháte palec nahoru, nějaký pěkný komentář, opravdu mě to vždycky motivuje, abych natáčel nějaké další videa. A v tom nejlepším to takhle ustřihneme. A budu se na vás těšit buď zde u, doufám, že už posledního partu na Batmana, anebo jakéhokoliv jiného let's play a ahoj.